Historie hokeje v Rakovníku sahá až do první poloviny 20. století. Klub několikrát změnil název, hrál jako Spartak, Lokomotiva nebo TJ. Od roku 1991 je to HC Rakovník. Dostavba vůbec umělý ledové plochy byla v roce 78, jo, kdy se teda začalo brusit na otevřeném stadionu. Další krok té naší rekonstrukce nebo té dostavby bylo zastřešení, která byla v roce 96. Jo, od té doby se to teda drží tady v tom stávajícím stylu, co tady máme teďka. Stadion postupně prochází rekonstrukcí. Nově byly naposledy vybudované šatny pro mládežnické týmy s kompletním zázemím. V plánu je i nová střecha a také střelnice. Střelnice je zase v těch dlouhodobějších plánech, jako jo. Už jen dva roky, ale jelikož teda tam ty šatny, co jsme postavili, tam původně měla ta střelnice být, ale šatny prostě pro nás byly, že jo, daleko důležitější, protože se opravdu rozrůstáme. Takže střelnice, teď hledáme ideální místo na střelnici, aby jsme dokázali zůstat jakoby uvnitř pod střechou, aby jsme nemuseli hnát děti ven, jako jo. Klub se stále rozrůstá, postupně naplňuje všechny kategorie. Momentálně máme kategorie plný vlastně od druhé třídy do sedmé třídy, krásně po kategoriích. Takže to poté máme dorost, který momentálně teda spojený s týmem HC Spartak Žebrák, ale dětí já přibližně bych dokázal říct, že máme 200 a za ten den se tady krásně ty 4 třídy, 5 tříd prostě prostřídá. Tomáš Libovický měří 202 cm, je důležitou součástí rakovnické defenzivy A týmu. V klubu se ale angažuje i v dalších ohledech. Trénuje mládež, pracuje na marketingové propagaci klubu i na jeho prezentaci na sociálních sítích. Je tahounem rakovnických trenérů. Máme tady 4 hlavní trenéry, z toho jsou 2 profesionální. Do toho máme tady asistenty, kteří vlastně většinou jsou rodiče, ale kteří prošli nějakou prostě hokejovou svojí kariérou. Každopádně to, co jste viděli na té školice, to ještě nebylo ono. My tady nám chodí ještě dorostenci, ty bohužel dneska nemohli. Takže nás je tu opravdu hodně, protože my si stojíme za tím, že čím víc trenérů tam bude, tak tím lepší ten produkt může produkovat a ty děti se tomu, nebo těm dětem se můžou více věnovat. Trenéři v Rakovníku myslí i na zdraví mladých hráčů a tak makačku na ledě doplňuje trénink v tělocvičně, která je součástí zimního stadionu. Začali jsme teď momentálně vlastně s každým ročníkem víceméně. Chodí se tam jak protahovat, tak i cvičit ty starší ročníky. S tím, že dokonce jsme si sehnali i cvičitelku, která nám chodí cvičit s dětma. Začínal jsem ve 3 letech a přivezl se mě táta. Začínal jsem v 6 a já jsem chodil do školky s jedným kamarádem a hodně k tomu, jako se dá říct, přivedl taky. Hraju za 4. třídu a máme perfektní trenéry. Hodný jsou trenéři a baví mě střílet a hodně rychle bruslit. Zlepšovat zázemí pro mladé hráče, zlepšovat kvalitu tréninků, vychovávat hokejisty pro svůj A tým, který hraje krajskou ligu, to jsou hlavní cíle trenérů v HC Rakovník. My se nebráníme tomu, aby ty nejlepší kluci, co tady budou vyrůstat, poté odešli do těch velkých klubů, protože je chceme prostě vychovávat tak, ať se dostanou co nejdál, kam je to samozřejmě pustí, ale my chceme do budoucna prostě i ten náš krajský tým a ten A tým skládat a skládat na těch odchovancích. Tomáš Libovický vyrůstal na Kladně, hrával za PZ-ku, později odešel do Ameriky. Zkušeností má tedy hodně a v Rakovníku je chce využívat na ledě i mimo něj. Jsme takový, jaký jsme, takže to nezměníme, ale určitě by nám pomohli nějaké jakoby vylepšit zázemí, podmínky pro ty děti a ten produkt prostě o 100% dále zvednout. Jo, ať už je to hala nějaká víceúčelová nebo tak. Takže o to my se samozřejmě budeme snažit do budoucna a doufáme, že nám to jako vyjde a že ty děti tady dokážeme na 100% prostě uspokojit a aby se tady měli dobře.